Vítejte do dalšího tady záznamu ze Stellaris. My jsme ve válce stále s Kaloktora a s Mekonas a nejspíš nás čeká i válka s Avabiány opět. Poslali urážky a za urážkou většinou čeká vyhlášení války. Tady jenom doupgradujeme nějaký lodě, postavíme nějaké věci a pustíme se do toho. A jenom v chatu vyřešíme, jak zajistit všem lidem spravedlivý plat, jak zajistit svobodu všech lidí na zemi a jak změnit ekonomicko-sociální postavení populace. Buď mají špatné smlouvy, anebo pracují přes agenturu, která si bere část výdělku jedince. Ale nemusí, hele vem si jenom prodavačky, vem si prodavačky, které dělají, já nevím, Albert a, nebo prodavačky, pokladní. Vem si Albert a vem si, a nevím, třeba my tady máme Trefu. To je taková ta jednota, že jo, nebo ten kop, nebo co to je. Tam berou úplně směšné věci, tam berou směšné částky, že jo. A vem si Lidl, jaký platy jsou v Lidlu. Samozřejmě se to tak jako odvíjí od toho ta práce, že prostě v Lidlu se trošku víc maká. A ten krám ale od toho taky tak vypadá, že jo. A to zboží tam vypadá jinak a ty lidi tam chodí víc, že jo. Já nepůjdu koupit jo, do Trefy jako udělat nákup týdenní. Prostě to jako sorry. Nepůjdu ani už do Alberta udělat týdenní nákup, když prostě koupím maso. A ten den ho otevřu, je půl dne v lednici a ten den ho, která chladí mimochodem víc než ten jejich chlaďák pitomej, který nemají ani podle standardů, který by měli mít. A otevřu to maso a smrdí a můžu ho vyhodit, přitom je ještě 4 dny v expiraci, že jo? What the fuck? Nebo 4 dny do vypršení expirace? A to je tam, to se stalo už po několikátý, jo? Takže ono taky všechno tak nějak souvisí se vším, no. A těch návrhů, jako jak lidi, že jo, to je ten univerzální měsíční příjem, ten se teďka jakoby řeší, jestli to bude fungovat, jestli to nebude fungovat, jestli ty lidi jako, jestli jako budou schopni dále nějak pracovat nebo nebudou, protože se, ta myšlenka je taková, že když se lidi nebudou muset starat o zisk peněz, nebudou muset se honit za penězma, tak budou mít spoustu času na jiný věci, které budou moci posunout tu společnost dál. Přesně jako třeba právě v tom Star Treku zmiňovaným, že jo. Jakmile nemusíš se honit za penězma, každý 5 dní nebo i víc dní v týdnu chodit do práce, x hodin a jenom makat a dřít a tohle a pak z toho máš stejně prd, tak je to takový, je to taky jiný ten život asi. Spousta lidí by to z toho asi využívala, zneužívala možná, ale myslím, že docela dost lidí by... výzkumný institut. Ten nový. He? Ten nový? Počkej, ten nový? To nemám. Výzkumný institut. Že jo? No nemám. Já nějak nestíhám. Chat. Když zaplatíš lidem méně, tak můžeš prodávat levněji. No právě, že ne. V Trefě platí lidem míň a prodávají dráž. Tam jsou ty věci mnohem dražší. Právě. A že jo, tam je. Platíš lidem míň, prodáváš ty stejné věci dráž a kvůli tomu ti tam chodí míň lidí, ty lidi hůř pracujou, takže ten krám od toho taky tak vypadá a na základě toho tam chodí míň lidí a pak vlastně míň vyděláváš. Vás mají prodavačky v bile podle plakátu 24-26. No ty plakáty jsou vždycky takový jako... Tam je vždycky někde, si myslím, že by tam měla být nějaká hvězdička, že jo? A pod tím je napsáno, no až tam budete takovou makovou dobu, až uděláte tohle, až si to... Takže většina to stejně nedosáhne. Dáme si tam ten institut, hele. To nemám ještě. Tady máme nezaměstnanýho jednoho joudu. Já potřebuji, aby se nerodili. Neroďte se, lidi. Jo, a my to tady máme zavedený, ale... OK. Hmm.
Já ve střední firmě chtěl jsem 17 čistýho, ten post mi nevyšel, tak mi nabídli něco jiného, ale 16 hrubej. Jak, yikes. Ale to přežiju nějakou dobu, počítám s tím, že přelezu na lepší místo, fakt se svojí školou nebudu dělat do důchodu za pár korun. To je jasný, to nedělej, hele. Zůstaň tam, já nevím, jestli můžeš, tak tam zůstaň třeba rok, abys měl nějakou jako relativně použitelnou praxi třeba do životopisu a ač trada. To mi pokraje cigára, internet, telefon a nějakou hru. Vždycky, když jedu do Windowsu, tak mi to... Já už praxi mám dobrou. OK, no tak jo, tak... To, kým to hoď na hlavu a... V mikrobiologii, no vidíš to. No jo, věda. To se dá nějaký pořádný soukromý... firmy asi. A nevím, v tomhle oboru se absolutně nevyznám. Takže to máme to, kde máme tyhle flotily? Reef je tady, můžeme to tady upgradeovat i? Můžeme. To pustím lehce jenom, aby se neřeklo, co se děje. Prstýnek, někdo nám zrušil zásnuby. Jo, ne, komerční pakt, okej. Okay. Už jsem myslel, že mi Mumlinko poslala zprávu. Yikes. Ale tohle bude zase praxe v chemii. Okej. Okay. To je ono, kde já bych byl, kdybych se držel chemie a... tohle oboru. Nevím. To nevím teda, kde bych byl. Kde máme ty flotily vlastně? Tady máme flotily. Jedeme na Ulm a ta druhá flotila je kdy? Prosím pěkně. Haló? Druhá flotila? Já hýr? Dobrá, tak. Vy se přesunete. Rychlé šípy jsou. Jo, to je posila. Ne, to je, jo, to jsem tam poslal, jako aby to tam dobili, okej. Okay. U nás v práci na lince dělají holky, co přerušili střední školu pro 80 korun na hodinu. Jako některé fabriky platí fakt jako dobře, zvlášť třeba na dnešním trhu práce, že jo? Že dnešní trh práce je docela jako hodně... jak pro koho v dobrým a jak pro koho ve špatném stavu, že jo? Pro zaměstnavatele asi ne úplně v dobrém stavu, protože si nemůžou moc vybírat, protože vysoká zaměstnanost a musí brát tak nějak i to, co by třeba normálně nevzali. Ale zase zaměstnanec to má fajn, protože si může diktovat a tady se taky bojuje. Okay. Hele, kam to budu moc to opravit? Já jsem, dobrá, výborně. Tak to opravíme. Opravíme, upgradeujeme a snad to bude dobrý. Abych potřeboval zrušit jednu stanici, ale to jsme zjistili, že to nejde, že jo? Nebo jde to? Upgrade. Myslím, že jsme zjistili, že to nejde, ne? Ne, počkej, tohle vlastně to jsou, že tam je planeta. A kde máme tu stanici nějakou navíc? Tohle jsme získali navíc, že jo? To je pěkně pitomení. To je pěkně pitomý. Tohle jsem chtěl zrušit, ne? Downgrade. Chtěl jsem to zrušit? To přežijeme, budeme mít nějaký, to bude v pohodě. Kuba Šmejkalo, nekecej, nazdár, vítej. Třeba Amazon, stačí ti základka, máš 130 na hodinu? Třeba, i když tam jsem slyšel jako zase od lidí, ale to můžou být různý nějaký dezinformační typ. Že to tam úplně není jako OK. Ale těžko soudit. Nazdar Josef, vítej. Výborně. Co tady s tou flotilou? Hele, počkej, jo, to je moje flotila, aha. Jsem si říkal, to má dvojhvězdičkou flotilu, tak to tam bude hodně lidí, hodně lodí a říkám si, 11,5 tisíce a pak, to je moje, on tam má 600, tak nic. Hoši, jsem tu. Ano, slunce jasné, jako Boš Michal mladší, je tu. Tady rušej dohody všichni spolu a... nadávaj si Deep Sea, cože jsem to upgradeoval, kde jsem to upgradeoval, Deep Sea? Kde je ten... Sakra, kde je to tlačítko na ten přesun, na tu flotilu? Tady. Jo, tohle to, okej.
Tam jsou jenom, co tam je za lodě pro boha? Jedna bitevní loď. Dva křižníky. A dvě korvety, jo, okay. Jo, tak to je dobrý. Nepřečkej, to je Reef. Aha, tam jsou, tam je víc flotil. Aha. Aha. To jsou dvě flotily, dobrá. Mě už šibne někde v domě, mám zaběhlé kotě a hledám ho už 3 hodiny. Ou. Oh. Wow. Kurník šopa. Nastražit pasti s nějakým jídlem? To asi nepomůže, co? Kotě. Jestli to je kotě, tak asi hledám mlíko, no. Z maminčina cecíku. Ty krása, to nevím, jak bych to hledal. Jak se takhle hledá kotě, hele? Ahoj, kotě. Dáš si startku? Na startku! Sorry. So sorry. Jo, ale upgrade musím až sem, tak to není dobrý. Drizde... Jo, Drizde druhý, věk 164, je zaneprázdněn velením flotily The Reef. Mimochodem Drizde, jak tady dlouho nebyl, tak bylo rozhodnuto, že admirálové si mohou pojmenovat své flotily, jak chtějí. Takže si můžeš pojmenovat tuhle svoji flotilku, jak chceš. Takže vymysli si nějaký, nebo jestli chceš, nemusíš. Vymysli si třeba, pokud chceš, nějaké jméno a pojmenujeme to. Válka je vyrovnaná, ano, o procento. Jak jsme na tom? 11 600. Ano, on zmizel s tou flotilou. To je dobrá zpráva. Kolik je tady těch nezaměstnaných? 4 a tady taky 4. Proč jsou tady 4? K čemu tady potřebuji 4? Nepotřebuji tady tolik. Upgradujeme něco, ne? Ale už jsou mouty a tohle jsou krystaly. Máme něco? Nemáme, jeden na jeden. To je blbé. Máme exotic gas hodně. Možná přesuneme ty lidi. Co bychom je přesunuli někam? Sem je přesuneme. Tady potřebujeme lidi. Ježíš, tady potřebujeme lidi. Takže odkud to je? Z Vailu. Samozřejmě z Vailu. Na co? Estereus. Resettle. Estereus. Yes. Unemployed. Tyjo, tady jakou směsku. Okej. Boom. Estereus. Můžeme postavit novou budovu. Paráda. Synthetic Crystal Plant. To je boží. Postavíme syntetickou fabriku na krystaly. To bude skvělý. A nebo na plyny máme. Teďka plyny máme. Nebo na mouty. Na krystaly. Na krystaly nebo... Co dělá Alois? Mouty. Ano. Consumer goods jsou krystaly. Co potřebujeme? Consumer goods. Okej. To jsou krystaly. Krystaly. To řeknu a v zápětí to zapomenu, co to je. Tady jsou. Postavíme tohle. A výborně. Jenže tam nebudou pracovat. Možná budou. Translucer. Tam je jenom jedna. Aha. Potřebujeme určitě tohle. Nazdar Diego, vítej. Vítej. V pohodě? Nechceš teda flutilku? Okej. Zarec, už paříš autočest na mobilu, já už asi 2 týdny. Zdar, hele, přemýšlel jsem o tom, ale nevím, spíš jsem teďka... Já jsem starý na ty mobily. Governor má trade? Já jsem moc... Pepik získal trade. Já jsem starý na tyhle ty mobilní hry. Jako já, co hraju na mobilu, tak je Sudoku a nějaký takový to... Takový ty variace na Candy Crush a tyhle ty blbosti. Ještě protože... Já nevím. Hele, to jsou sožagové tady. To jsou sožagové tady na tom obrázku. Houby. No. Co pak Pepik získal za trade? Environmentální inženýr. No to je krásný. Pepiku, ty jsi šikovný. Takže jako neskoušel jsem. Spíš jsem právě přemýšlel, že bych to začal znovu hrát na počítači. To jsem si říkal, že by nebylo asi úplně zase marný, nevím, možná, jako zatím si to budu hrát asi sám pro sebe a možná to vyzkouším na tom mobilu, ale nevím, jak dlouho trvá jedna hra na mobilu, hele, já zase jako toho času úplně nemám, víš co, v průměru
Jedna návštěva záchoda, 10 minut, 15 minut max, když to fakt prodloužím. Takže jako aby to vyšlo, vyčerpávající text. Teď je problém v tom, že máš na trhu mnoho překvalifikovaných studentů z výšek, co chcou dělat práci jako pokladní nebo skladníky, a tak musíš nabírat lidi ze středních, kterým zaplatíš 150 Kč na hodinu, jenom si neudělají maturitu. Například dělníci, co nám dělali střechu, platili učňům stipendia, aby mohli dělat maturitu, a borci hned s vysvědčením šli jezdit s kamionem. No. A to, s tím se zase pojí, že jo, problém vzdělání. Jakože, za mě bylo, je to, já nevím, jestli to platí teďka, asi to taky platí teďka, to musíte vědět vy, co vaše rodičové, ale za mě bylo jakože, musíš mít střední školu a musíš jít na vysokou školu. Takže, i myslím si, že to v mnoha ohledech platí i teď, a spousta vysokých škol je udělatelných, ale to neznamená, že by ty lidi to měli udělat, nebo měli by mít nějaký diplom. Což hlavně ono taky jde o to, že ten vysokoškolský diplom v mnoha oborech je absolutně k ničemu, že bezcenej, včetně toho mýho, ale to už je zase další věc. A absolutně spousta lidí kašle na ty řemeslný profese. No. Já kdybych jako tyhle ty věci, co jsem dostal jako od narození, nebyly absolutně k ničemu, tak bych jako o tom i klidně uvažoval, ale jako dřív asi, ale i když nikdy není pozdě na rekvalifikační kurz, že? Většinu z nich stejně platí EU, tak proč ne? dáme si výstup těch stanic, tady nic úplně... to je taky zajímavý. Co dělá tracking? Jo, to mi zachytí ty. Máme výzkum, podpoříme. Může být ve vesmíru vedro, protože já se potím jako prase. Hele, tam není vedro, tam je teplota... Tam možná bude taková zima, že si budeš myslet, že ti je vedro. Ne. Ve vesmíru je co? Ve vesmíru není absolutní nula. Ve vesmíru se to blíží absolutní nula, ne? To není nějaký těch minus 200, nebo kolik to je, 70 nebo 80, nebo co já vím. Jo. Ale absolutní nula tam není. Mám takový pocit, si to pamatuju. Tohle pokračuje tam, tohle je Azrael, tohle je zde, to už by mohlo začít zase něco dělat. Jo, tady je ta planeta, že jo? To jsme dobili, ale planeta je stále jich a ten náš pitomeček to nedobíjí. Jo, tady. Tady jsou tři planety. Co si nevšim předtím. Milsuska, Rokabur a Pandasak. OK. Dobrá, takže tahle flotila může vyrazit zase někam dál. Ideální by bylo asi vyrazit semhle, tady to začít čistit, protože oni se sem furt navracejí a dělají tady kraviny. A my bychom mohli, co je tohle, 113, to mě nevadí, tak my bychom mohli čistit sem. Absolutní zima. Jsem měl jeden kurz ohledně HTML 5 a CSS. Jako něco mi to dalo, ale kdyby to... ale byl to jako, když jedem rychlíkem, no. To je přesně ten joke, jak je v Americe, ne? Ono se to teda začalo brát strašně vážně, ale v Americe jsou trošku vypatlaný v posledních letech v těchto ohledech. Ale uzavírali ty uhelný doly, jo. Protože... Oh, se nám nějak objevil tady spousta flotil. Uzavírali se uhelný doly a teď co dělníci a nebudou mít co žrát a nebudou mít kde pracovat a tohle z toho, tak někdo navrhl, ať se horníci naučí programovat. Just learn to code. Nauč se programovat. Ježiši, jako, what the fuck? Jak se má člověk, který 20 let fárá do dolů, jak se má naučit jako najednou programovat ve, já nevím co, nějaký webový stránky třeba. Vlastně něco podobného. Nazdar na Pofisi, vítej. Kde jsi spravil zkoušku? Ty vole, počkej, kde jsi, tady jsi.
Nazdar Pepiku. Pepiku, získal si novou vlastnost, jako vůdce, jako guvernér. Kde jsi? Tady jsi. Jsi environmentální inženýr. Gratulace a popisy. Okay, děkuji, poslední pokus. Poslední pokus. Se smilovala, co? Hele, nebo smiloval profesor. Že jo? Vždycky smilovali na ty poslední pokusy. Nebo vždycky ne. Vždycky ne. Někdy jo. Někdy jo, vždycky ne. Wessels upgraded, jo, začínám v tom i tady lehkej bordel, co se moc tady všude děje. Zvlášť ještě, když tady kecám s váma. To můžete vy, hele. Civilian replika, jo, to jsou tohle krysaly lepší, to se mi úplně nechce. Intensive study between the fields of nanomachinery and subspace phenomena will eventually yield a new L-gate insight into the disabled L-gate mystery. To je skvělý, ale my nemáme žádný L-gatey na svém území, takže nám to asi k ničemu, že? Nebo já jsem to nepochopil, jak tohle to funguje. Autokanon nepotřebujeme, nepoužíváme, dáme tohle z toho afterburnery, vylepšíme nějaký lodě. Tak ještě těch zbývajících 20. Jako základy mám, ale když se někde seknu, tak mi to trvá třeba 8 hodin, než najdu chybu. Někde tomu rozubí, najde hned. No jasně, no, tak ježišmarja, tak... ale to je ve všem, že jo? To je ve všech jako oblastech vědění. Někdo, kdo to zná, ví, tak to dokáže rychleji, než někdo, kdo se to třeba teprve učí, nebo zná jenom základy. Já jsem kdysi na... v střední škole taky si jako hrál s webovými stránkama, nějaký jsem jako dělal, a to nebyly žádný, tehdy ještě moc nebyly takový ty jakože klik, klik, klik a mám webovky úplně krásný, jo, a to bylo opravdu jako HTML, jako body, HTML, jo, a to, takže vždycky jsem si říkal, bych tam chtěl mít tohle, a teď Google. Jak udělat na webových stránkách tohle, že jo? Teď jsem hledal ty tam všechny ty kódy, já jsem se tomu nerozuměl, takže vždycky zkoušel, teď jsem to tam hodil, jsem si otevřel tu indexovou stránku, říkám, jo, tak takhle, ne, tak znova. A možná tak za jedno odpoledne jsem tam udělal tabulku, jo. Podobný věci, takže, jo, to je jasný. Tak, co jsme to dobili? Tohle jsme to dobili, takže jdeme dobývat zase dál. Heavy Zedarian, to je tohle, Flamelight jede teda sem, hele, tady to bude potřeba, tady to zase dobývají zpátky. Hele, 91, ale furt je to minus 1500, ono se to nezlepší, protože ten blbec nedobývá zpátky ty planety. My tady plujeme, my tady letíme s tou naší výsadkovou, s těma našimi výsadkovýma, výsadkářema, s armádou. Hoši byli uvedený do kryospánku, aby jim ta cesta uběhla, ty krásou, Kuba šmejkal, aby jim ta cesta uběhla rychleji, ale i tak to trvá strašně dlouho. Kde jsou nějaký ty planety Mekonás? Tady ne, to jsou soustavy. To taky nedobil stále ten počítač. Mě začíná lehce štvát ty můj spojenci. Leda tohle asi, co? Tak pojedem tam. HTML head, title, doktor se kochal, title, radši, body, radši nic, něco takového, no. Že slunce jasné na environmentální, ze slunce jasné na environmentální, to vedu. Ještě, že mám tak 100 let na to se vyškrábat zpět, no, přesně tak. Nedávno jsem byl opětovně zvolen do funkce slunce jasného. Chtěl bych poděkovat všem, kdo mě zvolili, a taktéž popřát mnoho štěstí zastupujícímu říšskému guvernérovi z Zedarianského sektoru Old Pepikovi. Můj otec by na mě byl patrně pyšný, že náš mocný velký rod vedu se stejnými kvalitami a vervou jako on. Avšak přesto, že jsem se stal již dvakrát vůdcem říše, tak jsem nepřekonal a nikdy nepřekonám velikost svého otce, který byl u prvopočátku vesmírného věku říše a celý rod vybudoval od nuly. Já pouze... A teď ti to useklo. No, tak smůla. Je to něco jako v tom, je to něco jako v Forrestu Gumpovi. To... Řekni nám něco o válce ve Vietnamu. A
a to pak bylo všechno, co bych vám chtěl povědět o válce ve Vietnamu, že? Pravděpodobně bych sobotu někoho, přivedl někoho na War Thunder. Jo, klidně přiveď. Klidně přiveď. Když opomenu častý argument programátorů, kam se řadím, že kodování stránek není programování, tak globálně... hele, jo, to musím zredukovat, za co všechno čtu, protože mluvte se mezi sebou, já budu číst jenom to, co je direktováno přímo na mě. Jinak bych nedělal nic jiného, můžeme se přepnout do just chatting. Nezabudni robit ty dva systémy dole. Počkej, cože, kde, co, jak, dva... Tyhle, myslíš? Jo, tam letí flotila tady. Jo, to tam letí. Výsadky letí semhle, teda, pošleme sem. Tahle flotila letí sem, protože tady furt shromažďujou nějaký jednotky. Oh, 16 000. Yikes! No, tady budeme nějak kličkovat a pak pošleme, tohle má kolik? To je taky málo. 3 000 a spojíme to. Jsme jak přišli v lodě, ty krásu. A tady máme tohle, to tady čistí tohle, takže to by mohlo být dobrý. Jenže já se obávám, že to úplně nevyhrajeme. Hele, oni mají větší exhaustion než my, tak to je krásný. Plánuješ dobytí dalšího území? Určitě. Tohle. Od Cizaru až po Beta Celi. Jakmile nám vyhlásí válku. Myslím, že to máme, ještě to nemáme úplně naklejmováno, všechno. Beta Celi se naklejmujeme primárně, asi to je drahý, ty krásou, jak už je to daleko. Ten je důležitý systém, nebo soustava. Takže všechno tohle z toho, protože tohle z toho už je spojený tady s náma a Beta Celi spojuje všechno tady tohle z toho s tím jejich zbytkem. Takže jakmile to bude naše, tak jim dost ublížíme, navíc tady je planeta. No a pak se vrhneme při, řekněme, další válce na tohle z toho dole. Možná až na Grumium to vezmeme. Taková spojnice. Oni nám už nemůžou moc ublížit. Zase se nám... Tady se bojuje. Zase se nám tady něco urodilo. Tady to v pohodě. Hele, ty plyny. Kolik máme těch plynů? 3, 4 krystaly. Budeme upgradeovat na zedy hlavně... co jsem to chtěl? Consume goods. Tady ne. Tady. Výborně. Tady máme 3 nezaměstnané, tak tady můžeme provést ještě nějaké stavby. Určitě tohle. Tady máme 3 nezaměstnané, tady už žádné stavby provést nemůžeme na Vildoru. A Vildor bude docela problém, protože tam je speciální druh, který úplně... i když teoreticky bychom mě mohli dát jinam, ne? Oni můžou žít jinde, ale ne každý může žít tady. To je ono, myslím, že co? Half Gvesi Bořani. Kde jsou? Poloviční, tady jsou. Oni jsou radioaktiv. No jasně, oni mají všude 60%. Jenom na Tomb World mají 80%, takže oni můžou žít všude. Tak to je v pohodě, tak to je můžeme posouvat na další tým, do dalších světů. A tady máme jedno nezaměstnanýho, tak to je taky v klidu. Kolik máme těch plynů ještě? Plus 3, tak tady upgradeujeme. A to je zase na Jurk, to je daleko, chci někde blízko. Tady. A starte je taky daleko. Já chci prvé ty soustavy, které jsou blíž domovů, vylepšit. Protože tam je menší pravděpodobnost, že o ně přijdeme. Já to mám jako koníček, spíš se chci věnovat mikrobiologii a chemii. Pokrok s kotětem byl ve skříni, kterou jsem dneska ani jednou neotevřel a nemohlo do ní nějak vlézt. Ilumináti. Je to jasný, byli to ilumináti. Jiný vysvětlení není možný. Jiný vysvětlení, prosím. Kde se zase atakuje? Tady se atakuje. Nějakou flotilku tam měl.
Tohle už dobýváme pro nás. Nevím, jestli chci dobývat tohle. Je to jejich hlavní planeta, tak možná bychom to mohli lehce dobít, co? Lehce. Co je tohle? Oh, experimentální navigace. No konečně, konečně, uši, jseš tady. Vítej. Tak, hurá. Mohl jsem to udělat stokrát líp teda. Počkej, ale... Sakra. Vždycky nevím, jak vytřídit ten správnej... tu správnou soustavu. Tam už je to vyzkoumaný, ty... vole... fuck! Zrovna Zed je stále docela na ráně. To jo, ale... We have learned of a mysterious star cluster somewhere just beyond the periphery of our galaxy. It's coming through L-gates, artificial subspace portals found in a certain system. These gateways have been deliberately disabled by someone, and for now we lack the necessary insight into the subspace mechanic. OK, takže tímhle zkoumáním se mi to jako doplňuje a až to budu mít plný, tak se posuneme dál v nějakým příběhu. Krásný výlet nikam, ano, přesně tak. Hrál tady někdo Witcher Tales Thronebreaker? Nope. Nope, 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 nope. No dobrá, takže to jsme... Fuck. A je tady planeta. Tady planeta. Tak co, uši, kam pojedeš teďka? Ale já tě pošlu asi sem, hlec, protože tady se bude bojovat, tak... Move. To bude rychlejší než ten subspace. Tak, tady máme ty letí sem, tady máme tohle, to máme tady, musíme to nechat běžet asi. Asi necháme běžet chvíli. Jo, tady ještě není dostavený ten mining district, aha, proto se tam... Tady je jenom jediný housing už. Co je tohle? To temple? Co to vyžaduje? Nic? OK. Upkeep. Jo, consume goods. Oh, shit. To je všechno upgradeovaný už. To je všechno upgradeovaný, jak si říct, že mám všechno upgradeovaný, what the hell? OK. Koule podražil doktor, nesázel bych na to. Vidíš to, koule nepodražila. Ale máme nový zvuk. Většina z vás tady ještě nebyla teda. Jo, 16 tisícová flotila na nás jede. Ups. Jeďme zpět. Mají nějaký mají 3 bitevní lodě, 2 křižníky. Oh boy. Aby to nebyla poslední, kdo to je? Kristián. Aby to nebyla poslední Kristiánova bitva. Ne, tenhle zvuk ne, ten je starý. Už. Starý celý 3 dny. Tady nic nemá. To je jaký moc vokýnek tady. 5600 tisícovková flotila. Tak to dobíte. Co to tady máme? 13 tisíc flotilů, no to je krásný. Co je tohle, ta stanice? 6600, abychom se mohli ubránit. Ale mají 97, my máme 94. Cool. Cool.
Jo, to je, to je taková soustava. Vyjeli nám vstříc. Tady je nějaký divný zvuk. Mají tady... Spaceport under attack. Slyšíte to? Jim blbnou. Zase. Jim blbnou zvuky. Zásah tím laserem. Jede na nás ta flotila. Vyvinuli tlumiče. Hrdiní bojovníci. Ano, hrdiní bojovníci. A jsou už mrtví hrdiní bojovníci. Ne, stahuje se. Stahuje se. Baby. Je to doma. Sakra, jsme to nestihli dobít tady. A tohle se nestihlo dobít. Tohle padlo zpátky. Je fakt, že jako my nemáme možnost to nějakým způsobem ovlivnit, že jo, ty to vyjednávání, nebo ta vyjednávání o míru. Čí tohle pro boha, to lufraňaní. Ty vole, tady je bordel. Takže oni přišli o svoji domovskou planetu, která stále patří jako nás. Abychom si to tady vesmírem se nešíří zvuk. Lol. To ne no, ale vibrace jo. Teda minimálně jakoby, že jo, kdyby jsi byl ve skafandru nebo něco, tak bys, a docházelo by k nějaký střelbě nebo k něčemu, že jo. Řekněme, že jsi ve vesmírný lodi a střílíš z kanonu, tak bys tam slyšel nějaký jako, asi, nebo slyšel, cítil, a tak vibrace jsou, to jsou vibrace. Ani vibrace? Vibrace taky. Vibrace jo. Teď to říkali v tom, teď to se rozebíralo... U čeho to bylo? U té gravitace. Myslím, že Neil deGrasse Tyson to hodnotil ten film něco a pak se tam lidi bavili o zvuku a on právě říkal, že vibrace by se tam to... Vibration in space. Gravitational waves could be just vibration in space. Ok, tak to ne. Does space vibrate? Vibration in space as an artificial gravity. Ok, tak vibrace tady jsou přisuzovány gravitaci. Dobře, tak nic. No dobré, takže strunová teorie, tak jsem zabrousil někam do Google, kam jsem ani nechtěl zabrousit, tak jdeme dál. Mimoloď asi prd, no mimoloď jako jo, ale že třeba ty v tom skafandru bys něco slyšel. Cítil. Kaloktora defenzní pakt, jasně, takže mír, z Kaloktora, Diri a mír jsme jako, jo, status quo, ok, dobrá, tak to jsme toho vybojovali, dobrá, no tak je mír, ale mír taky dobrý, mír je taky fajn, mír nám vyhovuje asi, že, myslím, že soustředit zase chvilku na svoje věci, Diri tak nějak získalo pár věcí zpět, i když tohle ztratili, protože jsou absolutní, vole, blbci, kteří nebyli schopni vyměříte spát. Hele, vy zase... tak, Smilo. Hezký zpátky na Z. Jste se proletěli. Kteří nebyli schopni tuhle soustavu ani za... Já nevím, kolik let trvala ta válka. To nabrat zpátky. Přišli o svou domovskou planetu. Skvělá práce, Diri. A tohle získali zpátky, tak to je zajímavý. Jak to? Tam mají výsadkový, tak možná to dobili ještě předtím. Sožák, Lufraňani, Gvesiboraní, robotí federace. Na to se vždycky těším nejvíc. Technology secured.
Jump Drive! Pok. Pok. Můžeme skákat. Můžeme skočit odsaď sem a za 5 let tam budeme. V lodě je kyslík, ten už to z trupu přenese, ne? Víš to. Kolonie rychlost. Neužíváte při jump drive? What? Nevím. Neměli jsme náhodou tu... Habitat? Teď, to byl teďka habitat. Jo, pre-jump drive. Ha, vidíš to, my děláme pre-jump drive. To je to stejný? Jump, charge time minus 80, jump drive range 50. To je lepší tohle. To je lepší. Jo. To je lepší. OK, tak, tak nic. No, sakra, taková dobrá technologie. To mi tady docela vadí, že to tady tak dlouho. To bude za chuku. Hele, tady nic úplně zajímavého není. Colony development nechci, point defense taky ne, protože používáme to druhý ty flaky. Improved reactor booster nepoužívám. Tohle je tak dlouhý, že building cost. Ne. Dáme tohle, ono se to za chvilku doskoumá a budu tam mít nový věci. Jak vypadají frakce, tu rychlost konstrukce kolonie? Já si radši dám maligen, jak se říká v karetních hrách, dáme maligen a uvidíme, co nám to hodí novýho. Frakce vypadají... Frakce vypadají následovně. Lancasterova frakce 0 podpora, Azraelova frakce 0 podpora, revoluce se nekoná Azraeli, on tady ani není, on věděl, že to takhle dopadne. On věděl, že to takhle dopadne a radši se ani neukázal. Zapomněl vytisknout málo letáků a nikdo se nezúčastnil revoluce. A co tady štěkáš? To byla Justa. To byla Justýnka, ty. Co se uklidní, Lajlo? No, to byla Justýnka, co šla napít. Tak. A Lancaster to samý. Podpora 2%, 1%. Kde je největší frakce? No jasně. Kdo jiný? Kuba Šmejkal. Druhý je Apophis. A tam už to nic není. Ale Apophisova frakce má mnohem větší souhlas veřejnosti. Mnohem více veřejnosti to schvaluje. Azrael ví. Azrael does know. No, teď musíme dostat flotily zpátky domů. Což bude teda zajímavé. Já nevím. Pojďme kliknout na Riak a uvidíme. Přes Mekonás jdeme, jo? Tak jo, odvážnej, kdo to je? Kristián, ne? Jo, Kristián je odvážnej, bude navigovat přes Mekonás. Rychlé šípy máme zde, pojďme se střetnout na Riaku teda. Riak. Na Riaku chceme, co chceme stavit na Riaku? Další Anchorage? Co je tohle? Dock chip upkeep, jo, to chci. Moje frakce už má 54 lidí. Už sílím jak SPD. Myslím, že Fortuna a podobné věci by měly vypsat sázky a kurzy na to, kdy se rozpadne SPD. Respektive, kdy to někdo rozkrade a rozpadne se to. Podobně jako všechny stejný uskupení a tyhle ty nesmysly věci veřejné. Já bych tam přidal ještě jednu zbraň, ale tohle tady nepotřebujeme trade-up. A možná by mohli rovnou vypsat kurzy na to, kdy se to stane s Klausovou trikolorou. To bude to stejný úplně.
Přemýšlím Anchorage. A my nemáme úplně naplněný kapacity, ale to asi nevadí. A kdybych tady postavil Anchorage, tak tady musím postavit Naval Logistics. Teda už máme jako... Tak tady postavíme Naval Logistics. Tady postavíme ještě jedno Anchorage. A tady postavíme ještě jedno Gun Battery. Tak a bude to všechno, nemusím se... já pro dnes musím jít, mějte se, ahoj. Měj se, ahoj. Kdo asi dnes první zemře, dneska nikdo nezemře. Kdo je nejstarší, 166 má Smila a Drist. Vydrží ještě, myslím, že, počkej, schválně, má nějakou šanci na smrt? Nemaj. Ty vydrží ještě tak 20 let, si myslím, 10-20 let určitě ještě vydrží. Tak, tohle dám všechno, jede domů. Flamelight se tady někde zasekl z nějakého. Počkej, někdo nám poslal urážku, to za prvý, na to musíme za chvilku odpovědět, za druhý jsme vyzkoumali technologii, to je krásný. A za třetí, co jsem poslal domů? Jo, tohle, ok, tak ještě tohle musíme poslat na Riak. A pak to tam nějak rozdělíme, spojíme a musíme postavit nový lodě ještě mimochodem. Započneme výstavbu nových křižníků a bitevních lodí, že bychom mohli. Jenže ono se to spojí tady k tomuhle, a to já úplně nechci, aby se to Tohle můžeme spojit, tak. Reef, Drizdova flotila, 9000, to je krásný. Riak bráníš. Hele, přesuň se tady na Riak 2. Aby se to tady nepletlo, když tady budeme stavět. A postavíme, co máme za ty nový váleční lodě, za ty battleshipy, tam máme nějaký nový super věci. To je ship designer. Battleship, stanice musím upgradeovat ještě. Tohle to je jedna věc, že jo. Jak se to jmenuje? Hagla a Jalgeb. Ok, Hagla a Jalgeb. A máme, co mají tyhle flotily? Zač? Mají tyhle bitevní lodě? Tohle to ne, kde to je? Shit, tady. Jalgeb a Hagla, mají v obě, ale nemá tam tu, ok, takže tu vyrobíme a tahle ta Jalgeb, Hagla, ta má všechny igry. Tak jednu igry a pak pod každý jednu. Dej mi igry a dej mi haglu a zatím si necháme zbytek. Tak, kdo nám poslal urážku? Spojená robotí konfederace. Mhm. A kde, prosím vás, vyžijete? Aha. Yikes. Diry přišli o tohle. To naštve. Tady je strašný bordel. Mohli bychom poslat Avabianům urážku, co vy na to? To bychom mohli. Insult? Jasně. Vyprovokovat je k válce. To bychom mohli. Věda. Tak, co tam je novýho? Energy credits from jobs, to je dlouhý. Auxiliary... Face disruptor. To je nový, ne? Nebo není? Ne, to je vlastně to pokračuje tohle z toho. Tady úplně není nic zajímavého asi teďka. Tak doskoumáme tohle, to je za chvilku taky. Jasně, extend. Jasně, dej mi tři. To není na nás. Kaloktora a lufranění. Počkej, bylo to s nima? Jo. Aha, tak si to užijte. Lufranění a kaloktora. Jak jsou na tom silově? Co je tohle? Jo, kolonizační loď. Jak jsou na tom silově? Patetik. Vůči nám teda patetik. Kaloktora je ekvivalent. Ok, dobrá. Já si nejsem jistý, že si nám Avabiani vyhlásí válku, ale je to možný. Chceme vyhlásit válku my jim. Tradice, yes. Tak a my musíme založit novou. My máme prázdný ten perk, to si necháváme, že jo. Na co si to necháváme, až něco odemkneme. Jak se staví ten habitat, mimochodem? A tu antigravitační a mega engineering vlastně čekáme, že jo. Hmm.
Actually, životnost je 190? Jo, jo, něco takovýho, no. Co adoptujeme za... Jo, aha, co? Jediný, co můžeme, je tohle. Okay. Pičkej. Reliky? Jak funguje to nový DLCčko? Requires the arcane deciphering locking. Jak získá on ty body? Minor artifacts. Minor artifacts represent obscure technology and half forgotten lore recovered from archaic civilization only partially understood by our own science. They are more common than relics and can be spent in the combination of minor effects. Okay. Jaký najdu? Adoptujeme tohle to teda. Yes. Teď něco můžeme adoptovat ještě. Dobrá. Nemůžou ty vědci to nějak vědátořit? Experimentals, no asi ne. Někdo musí zjistit, jak to funguje. A já to nebudu. Tady můžeme novou budovu. Jo, dochází nám jídlo mimochodem. Co tady máme? Chrám Prosperity. A soukromý výzkumný nějaký středisko. Dobrá, co můžeme dál? Je tady něco zajímavého? Consumer goods, to jsme teďka v plusu, to je krása. Jídlo, možná jídlo, dáme tam jídlo asi. 294 plus, wow. My jsme to vzali. Dáme tam jídlo, fast food, všichni mají rádi fast food. Co dáme sem, co tady je? Žoldáci a výzkum. Amusement complex. Temple of Prosperity, co to přidává? Dáme tam Temple of Prosperity, to se hodí k nám. A stanice potřebujeme upgradeovat. Tak, možná Z bychom mohli upgradeovat, protože ten jsme upgradeovali velice dlouho. Četrus určitě, to je taková stupní brána do naší říše. Nebo jedna ze těch stupních bran. Endirlang, to úplně asi teďka nehoří. Serpes. Ten by to chtělo, ale my na to nemáme. Can't afford the cost of... What? 8 platform bude upgradeováno za 428 Aloise a 2,68 moutů. Nemůžeme si dovolit cenu 1408 Aloise a 8,4... What? Jo, my nemáme Aloise. Aha, já jsem idiot. Okay. A protože tam psali ten mout. Mout si můžeme dovolit, Aloise ne. Není možný, že až bude vazal větší než my, tak že by se zbouřil? To nevím. To je možný, ale vazal nebude větší jak my. Vazal nemůže být větší jak my. Nemá úplně jak se zvětšit. Tyhle se nezvětšej. A tihle taky ne, protože tohle zabereme my.